mávat. Ať mám zmačnout. Tak, už to nahrává. Zmačkneš to na... Stopni. Už nahráváme. Dobrý. Tak, stop. Ano, my nahráváme. Co je? To je krásný, a dobrý. Už jít mačkou zase. Stačí. Niky! Výborně. Dobrý. Točí se to. Zvedáme. Hele, tam je auto. No. Tam je jedno. To je zdí. No však, když to je? Tam je třetí. Oh, to je zdí. Ale to je... Ale však to je, jak je to tam teď. Tak, a holky se otočí, zamávaj. Tak, super. Tak, teď nahráváme holky, pořád nahrávej. Nemusíš to dělat. Můžeme si to zkusit za tím tančit na tom. Teď to zamávat třeba. Když ti skončí, tak se zmačkej zase toho. Hejbej se tam nějak. Hejbej se tam tady. Tak, a můžete i další k ní tam jít. Také udělala... Jo, takhle se hejbej.